Jsme manželé Kalendovi. Já jsem jmenuji Jan. To je Jan, já jsem Alena. Jsme spolu 640 let. Máme dva syny. Dva syny, no. Dva syny. Pět vnoučat. Jsme na Košíkovou tady za chemičku. Potom, jak jsem se oženil, tak nebyl čas na to, no. A potom jsem začal chodit na ryby, takže tam jsem se vždycky docela uklidnil. Takže tam to bylo pěkný, no, ale to, s tím se musel taky přestat, protože sám tam být nemůžu. Mě ta nemoc propukla, já nevím, takových je to 15 let asi. To jako šlo postupně, že to zhoršovalo. No, potom, když jsem šel do důchodu, tak jsem měl zápal plic a tím se to ještě zhoršilo. No a teďko vždycky tak jednou týdně potřebuju injekci tady o ty domácí péče, aby se mi to zlepšilo. A když to nejde, tak si musím volat tu záchranku a tam mi buď to dá taky injekci, a nebo mě odvezou do nemocnice na to plicní. No a tam jsem tak těch 10-14 dnů, tak mě zase pustí a za půl roku tam jdu znova. Takže ono to je takovej koloběh tohle. Vzhledem k tomu teda, že funguje domácí péče teda perfektně, tak jako teď v té nemocnici jsme vyvarovaní. No. Jinak když jsme... Já bych tam byl častěji, co no, v té nemocnici. Když domácí péče, tak to bylo většinou každý týden jsme museli volat rychlo. Teď už mám, tam mi to říkali v nemocnici, poslední stádium. Takže nevím, jak to bude dál, no. Je to hrozná nemoc tohle, no. Když nemůžete dýchat, to je hrůza. Takovouhle nemoc bych teda nepřál nikomu, teda to je strašný. No a taky jsem se dohodl sám, že ukouřením a tak, no. Ale měl to i můj děda, i můj táta, takže jsem to ještě zdědil. A ještě jsem dělal tady chemičce 40 let. V tom svinstvu, no, takže ono se to tam nějak smíchalo všechno dohromady a je to na houby. Když jsme měli tu domácí péči, tak jsme museli jít na plicní, buď na plicní, nebo zavolat rychlou, anebo praktickým doktorům. Ta domácí péče je pro nás záchrana. Vysvobození takový malý, no, ještě jsem oslepnul na jedno oko. Takže tam se mu utrhla sítnice, takže vlastně vidí na jedno na jedno oko. A tam to bylo taky komplikovaný, nemohl podstoupit operaci, když je to bada, je to taková nějaká banální ta operace, ale jelikož jemu narkóza už neudělala dobře. Až jsme museli to podstoupit. No, bych to přežil a nebo by byl blbej, no tak ono to je nemoc dýchat a ještě blbej, to je hrozný. Už. No jo, tak musí si člověk z toho dělat srandu, jinak by se z toho zbláznil.